Budeme si povídat o technologických možnostech Microsoft Azure pro cloud a číslo... Asi ne. Chci vám představit svoji geolokační hru, kterou jsem připravil, abych mohl trápit kolegy, kamarády a další lidi. A do dnešního dne už ji hrálo možná tak 100 lidí, možná víc. A je mobilní, pohání cloud a byl jsem poprosen a požádám, abych vám tady o ní něco řekl, že mám ji představit. Nejdřív představím sebe, protože jsem dostal asi hodinu času, což je úžasný, kolik času mi nikdo nikdy nedal, abych mohl mluvit o sobě a o tom, co dělám. Takže teď stávám tak 30 minut povídání o sobě a pak vám řeknu něco o té aplikaci. Narodil jsem se v Písku, to znamená, že to, že jsem dneska přijel z Prahy, neznamená, že jsem tady cizí, ale docela to tady znám. Dokonce jsem přijel z Písku dneska, pak se zase do Písku vracím. Chodil jsem tam na průmyslovku, je tady třeba někdo z Písku z průmky? Jeden, dobrý, aspoň něco. No a pak jsem nastoupil do Microsoftu po nějaký době, delší době, teda průmyslovky do toho Microsoftu, to trvalo tak asi 10 let, no, možná. To je jedno. A do Microsoftu jsem nastoupil proto, že je mi ta firma sympatická. Prostě mám rád, co dělá, líbí se mi, co dělá, a mám rád ty technologie a ty produkty, takže jsem si řekl, že tam chci pracovat. Za pár let se to podařilo, a teď jsem. A dělám technického evangelistu. To znamená, že jsem víceméně vývojář, ale zároveň o tom i mluvím, o tom, co dělám. Píšu o tom články a přednáším a dělám videa a tak dál. Prostě se snažím, aby všichni další vývojáři, kteří se rozhodnou používat technologie Microsoftu, aby to zvládli, aby to šlo dobře a aby případně dokázali vyřešit svoje další problémy. Teď nově v tomhle fiskále s kolegama děláme třeba i praktické projekty s partnerama, to znamená, že opravdu týden si sedneme s nějakou firmou, která vyvíjí software, a vyvíjíme s nima nějaký konkrétní projekt. Takže teď před měsícem jsme pracovali na rozpoznávání lidí, kteří přijdou do obchodu, aby jsme dokázali říct, kolik jim je let, jakou mají náladu a třeba kolik času v tom obchodě strávili. Je to trošku děsivý a na druhou stranu technologická challenge, to super. Takže to dělám v práci. No a pak taky v práci dělám třeba adiny do ofisu, protože prostě se mi to líbí, takže jsem si vyrobil adin, který načte se služby Blábot, ono to tady není vidět, ale z blábota načte české lorem ipsum a nechá vás ho třeba do PowerPointu nebo do Wordu vložit, kolik vět chcete. Když se to hodí třeba, když se sestavuje prezentace a nevíte přesně, co tam chcete napsat, tak si tam prostě dáte lorem ipsum, ale český ne. Poslední dobou se věnuju hodně botům, konverzačním botům, protože Microsoft má taky své technologie a platformy na tvorbu konverzačních botů, takže tady jsem si vyrobil jednoduchýho bota, který mu napíšu prší, a on mi řekne neprší. On napíše sněží, on napíše jo, už sněží, nebo něco takového. Případně mu dá jméno, a on mi vrátí jméno města, a on mi vrátí, jaká tam je teplota. Pak taky s kolegama exhibujeme před kamerou a ukazujeme se v naší krásný talk show Hovory od křivého stolu. Kdybyste chtěli vědět, proč se to tak jmenuje, tak se o tom můžeme pobavit potom, takový naše tajemství. A tam prostě představujeme novinky Microsoftu, vychází to přibližně měsíc, jednou za měsíc. A má to docela dobrou sledovanost. Co dobrou sledovanost nemá, je můj blog, potažmo podcast. To jsem prostě zkusil a ono to nevyšlo. Takže asi po 12 epizodách jsem prostě podcast zrušil, protože ho nikdo neposlouchal. A stane se. No a od té doby, co jsem si koupil Xbox, tak taky v podstatě trávím dost času u Xboxu a už nehraju tolik na počítači jako dřív a hraju hlavně na konzoli. Teď jsme si s kolegama pořídili Diablo 3, takže paříme konečně Diablo 3 po strašně dlouhou době. Takže to jsem já, to jsou případně téma toho, který se spolu můžeme bavit, samozřejmě cokoliv jiného by vás zajímalo, tak se taky zeptejte, ale teď už teda půjdeme k té aplikaci. Základní idea, která za ní stála, byla myšlenka, že občas se nám stane, že nám třeba přijede nějaká zahraniční návštěva a kromě toho, že má nějakou třeba konferenci tady, má nějakou denní konferenční část, tak pak večer bývá networking, což znamená, že se jde do hospody. Jde se na nějakou večeři, ta večeře bývá většinou v centru, aby jsme cizincům ukázali, jak je to v Praze městský v centru. Takže jdeme do nějaký strašlivě předražený hospody, kde si jsou typicky český jídla a jsme tam. No a teď je několik možností, jak tam tu návštěvu dostat. Buď je můžete naložit do autobusu a opravdu je tam dovést přímo na místo, tam je vyložit a jsou tam. To znamená, že nastoupí u hotelu, vylezou u hospody. Tohle mají strašně rádi Američané třeba. Když jsou na nějaký akci v Americe, tak tam prostě pendlou autobusy sem tam mezi tou hospodou a tím hotelem. V Čechách to děláme tak, že posadíme do tramvaje, teda spíš většinou. To je jedna varianta.
Druhá možnost je, že tam prostě dojdou pěšky, že ono to v té Praze není zase až tak daleko všechno, takže prostě občas dáme procházku, projdu se pěšky, to prostě třeba půl hodiny. No, nebo z toho uděláme vzrušo dobrodružství a připravíme jim pár bodů, po kterých můžou projít, něco tam udělat, najít, objevit a poznat třeba místa, které by v té Praze jinak neviděli. Když tam člověk přijde jako turista, tak si obejde hrad, obejde si most, případně centrum a to je všechno. Takže já jsem se snažil pak třeba v těch hrách vybírat místa, na které by se normálně nedostali jako běžní turisti. Děláme jim z toho trošku dobrodružství. Takže to je ten základní úkol, který jsem si dal, který jsem chtěl splnit. Pak tam byly trošku i technologické požadavky. Rozhodně jsme nechtěli, aby to vyžadovalo nějakou přípravu v terénu. Určitě znáte geocaching, to znamená, že jsou rozmístěny všude po světě kešky, fyzické krabičky, které můžete najít pomocí GPSky, dojít k ním, vyndat, co v nich je, podívat se, že to je junk, zase to tam vrátit, vyplnit celé své jméno a tak dále. Je to super. Jenže to vyžaduje přípravu, musí se o tu krabičku někdo starat, musí tam někdo dát, musí se o ní starat, aspoň po dobu té hry a pak ji zase vyzvednout. Taky jsme nechtěli třeba nějaký figuranty mít ve městě, aby vychytávali ty lidi a něco s nimi dělali. Takže žádná příprava v terénu. No a druhá věc, docela zásadní požadavek, který i docela ovlivnil celou architekturu té aplikace. Musí to být offline. Od začátku do konce. Od té doby, co jsou hotovou, kde mají ještě trošku internet, ale potom, jakmile vyrazí, tak už nesmí potřebovat internet. To znamená, že všechno se musí stáhnout do toho mobilu, který budou mít v ruce, včetně map. A musí to tam zůstat. Nesmí být potřeba internet. To je docela důležité. Jak to funguje? Je to teda mobilní aplikace, kterou dostanou účastníci na mobil. Většinou to fungovalo tak, že jsme jim ty mobily rozdali, protože to je na Windows Phone. Windows Phone nejsou ještě úplně populární. A pokud to nebyli z Microsoftu, teda to většinou měli. A potom to pokračuje dál. Celý ten proces je takový, že na začátku musí do té aplikace zadat nějaký kód. Tady jsme využili to, že jsme dokázali rozptýlit trošku skupiny v čase, protože jsme tam měli třeba 40 lidí, kteří byli rozdělení do 5-6 skupin a nechtěli jsme, aby všichni vyrazili na jedno toho města. Tady jsme připravili kvíz, dotazník nebo cokoliv, jakoukoliv metodu, která je trošku zaměstná. Já vám pak budu i popisovat těch konkrétních případů, ale jakoukoliv metodu, aby museli trošku strávit nějaký čas, zjistit ten kód, vyplnit to do aplikace a pak teprve mohli vyrazit. Ne vždycky to vyšlo, ale většinou jo. Takže získají kód, zadají ho do aplikace, aplikace si šáhne na server, poprvé a naposled, a stáhne informace o té hře. Informace o hře je kromě názvu třeba, jaká tam je ikonka na jednotlivý místa a nějaký další metadata, a pak je to seznam míst. A ty místa jsou pak v té aplikaci zobrazeny takhle na mapě, jako vlaječky, nebo jako půl litry s pivem, prostě jakákoliv ikonka si vyberete, jakou tam dáte, tak takhle to vypadá. No a oni potom musí ty místa nějakým způsobem projít. Většinou nezáleží na pořadí, protože jsou očíslovaný a pak ty čísla se dají seřadit zpětně, ale musí se prostě na ty místa dostat. Protože když na ně dojdou, tak na ně vyskočí pop-up. Používáme tam geofencing, to znamená, že kolem každého toho místa je virtuální okruh 50 až třeba 100 metrů. A jakmile tam přijdou, tak na ně vyskočí zpráva. Tam je buď třeba nějaká otázka nebo úkol, typu rozhlídněte se a podívejte se, jaký zvíře je na protějším vchodě, nebo něco takového. Oni potom tyhle ty odpovědi museli většinou pozbírat a zjistit z nich další tajenku a tu zadat do kodovací mřížky. Já vám popisuju úplně to nejkomplikovanější hru, co jsme dělali. Takže připravila se kodovací mřížka a tady prostě stačilo jít po jednotlivých místech a vždycky najít správné místo, správnou odpověď a tam vyplněn získali jste nějaké znaky. A ty znaky dali dohromady třeba URL adresu. A na tu URL adresu, když jste potom po skončení hry přešli, tak jste se tam mohli vyplnit a třeba tam vyplnit nějakou odpověď nebo název týmu. Není úplně důležitý, co je tady napsáno, je tady políčko a odeslat. No a potom teprve se nám to propsalo do tabulky a teprve potom mohli třeba dostat nějakou odměnu za to, že dokončili celý ten proces. Tohle bylo fajn, fungovalo to několikrát, ale ukázalo se, že je to strašně pracný na přípravu. Přestože není třeba nic dělat v terénu, tak pořád je třeba vymyslet mřížku, vymyslet kvíz, připravit web, pak to nějak sledovat. Jako dost práce, ale dalo se to. Takže to je základní flow.
První takovouhle hru jsme dělali v létě v roce 2015 a bylo to pro zahraniční studenty. Takže přijela banda vysokoškoláků ze střední a západní Evropy víceméně a měli na prázdniny trávit asi 14 dní v Čechách, v Praze, v Microsoftu, v dalších firmách, měli tam prostě nějaký program ve smyslu akademické části a potom postakademický networkingový části, takže nějaké sporty a aktivity a tak dále, no a mimo jiné i třeba naši geolokační hru. Takže my jsme první, co jsme udělali, že jsme těmhle studentům, kteří jsou na prázdninách v Praze, dali dotazník, vlastně test na to, co se dozvěděli v těch předchozích dnech. Takže si představte ty obličeje, když dostali ten papír před sebou. My jsme mysleli, že budeme hrát nějakou hru a musíme vyplnit test. Takže vyplnili test. Pak z nich teda vypadlo, že den večer předtím šli kalit, takže nejsou úplně ve formě. A říkali, super, no tak to bude ještě zajímavý, protože zrovna ten den, kdy jsme tu hru hráli, tak byl asi nejteplejší den v roce. To bylo v létě a bylo asi 35, 38 stupňů, ještě ve městě. A to se nedalo se prostě nic dělat, bylo to takhle naplánové. Tak fajn, dali jsme jim mobily, dali jsme jim aplikaci, poslali jsme je do světa, do města a modlili jsme se, že to přežijou. Tématem celý akce bylo pivo, to nám dávalo trošku naději, že by třeba to mohli zvládnout. Jsme si řekli, že pro studenty bude pivo fajn. Takhle vypadaly místa, které měli projít. Byly to pivovary, všechno vlastně byly pivovary, místa, kde se to pivo opravdu vaří. Je jich tam teda ve skutečnosti mnohem víc, ale já jsem vybral asi 10. Začalo se v Microsoftu, to tady není vidět, je tak daleko, že to je prostě mimo mapu. A museli se nějak dostat do centra a pak prostě si zvolit ideální pořadí, aby prošli všechny ty místa. S tím, že tady na ně byla připravená trošku past, že Vinohradský pivovar byl úplně mimo tady to celé a mě strašně zajímalo, co s tím udělat, jak si s tím poradí. Bylo tam asi 6 týmů, 3 šli nejdřív sem a pak na zbytek, jeden šel nejdřív sem a pak se projel až tam a ty už se nic na to vykašlali. Ty tam prostě nešli. A pak teda nešli ještě na další místa, ale tady na ten se vyloženě vyprdli. Tak, trošku dokumentace, oni byli tak nadšení, že se dokonce i dokumentovali toho, fotili se. Takže tohle je úplně na začátku, to je ještě u starých budovy Microsoftu a mají ruce ten mobil a jo, vyrážíme, super. Tak, tady jsou ještě veselí, to je jedna z prvních zastávek, jo, hurá, tady sice horko, ale dobrý, jdeme. Tady ten už je trošku červený. Tak, tady už jako, kdybyste to viděli zblízka, tak je vidět, že ten úsměv je trošku křečovitej, protože to už jsou někde za půlkou a opravdu pak říkali, že to nebylo příjemný. Takže dobrý, no tady už je naplno vidět, jak se cítí. Tyhle holky byly v pohodě, takže si odskočili do obchoďáku asi na 2 hodiny a tam se schovali, protože přece přijeli do Prahy nakupovat a ne běhat po nějakých virtuálních pivovarech. Ale kluci to vzali statečně a je to na nich vidět. No a pro mě to znamenalo, že jsem seděl u počítače a teď jsem čekal a refreshoval jsem tabulku, kdy teda se tam začnou objevovat ty splnění, ty týmy, které došly. Protože jsem nevěděl, co to bude. Bylo to poprvé, nevěděl jsem, jestli to bude fungovat, nebo měli jsme to otestovaný, ale je to software, že jo, takže nikdy nevíte. A čekal jsem, kdy se tam začnou objevovat ty odpovědi. A teď hodinu nic, 2 hodiny nic, kurci ty, když už to měli mít dávno, to ví, 3 hodiny nic, 4. No a pak na 6 tam začali naskakovat. 14.59, 15.01, 15.09, 15.12, 15.13 a 6. tým chybí. 6. tým to vzdal. Posléze jsem zjistil, že tyhle časy tam jsou proto, že oni prostě se museli dostat někam na internet a tam to vyplnili většinou spolu všichni postupně. Tím pádem tam je rozdíl třeba 2 minuty nebo 3 minuty mezi každým tím. Takže tohle dopadlo dobře, feedback byl celkem pozitivní. Jediné, co si stěžovali, bylo strašný horko, a tak jako s tím nic moc neuděláme. A druhá takováhle hra byla taky v létě, ale později, takže už nebylo takový vedro. Bylo to pro Czechitas, to je organizace, která pořádá, nebo bere si za cíl trošku vzdělat holky, dívky a ženy v tom, aby se nebali technologií, aby uměli programovat, aby si uměli udělat webovou stránku a tak. Je to super aktivita, co dělají a je to hodně populární. A my jsme se rozhodli, že jim pomůžeme a spolupracujeme s nimi pravidelně. Takže jsme připravili taky geohru, tentokrát pro středoškolačky. Takže tam bylo trošku jiný téma, jsem si říkal, že pivovary nebude úplně ono. Takže tématem bylo jídlo, ale nebylo to už tak zákeřní. Potřebovali jsme se dostat z Národní technické knihovny na Petřínskou rozhlednu, protože bydlili někde na Strahově, to znamená v této oblasti.
Takže tady jsem vybral pár zajímavých hospod a restaurací, které by se jim mohly líbit a které by třeba neznali. Bylo to fajn, jenom to nestihl. Protože to byly středoškolačky a bylo to večer a protože už na ně čekali rodiče, tak víceméně byli tady, vyšli sem a vrátili se sem. Takže tady celou tajenku, kterou jsme podle mě připravili, vlastně nevyluštili. Tady na ten skvělý web, který jsem připravil, tady je, že napište své jméno svého týmu, jako odměnu dostanete dárek. Musíte znát tohle heslo. To samozřejmě nikdo neznal, že jo? Protože nedošli na konec. Takže jsme dali dárek všem. Bylo to po naučení, je třeba na to mít víc času a trošku si jako pořešit to, jaká cílovka to je, že jako na večer to bude dobře. Tak, třetí hra byla letos a to nám přijela právě ta návštěva, konečně. Takže se mi splnil ten cíl provést tu návštěvu po městě. Přijeli MVPs, to znamená Most Valuable Professionals ze střední a východní Evropy. To jsou specialisti Microsoftu, který umí technologie velice dobře a jsou za to i oceněni. Že Microsoft v Redmondu oceňuje tyhle ty lidi, že jsou fakt dobrý a jsou komunitně známí. Takže ty nám přijeli, tak jako co pro ně uděláme? Tak Martine, udělej tu svoji geohru. Super, to bude výborné, to vůbec nebude trapas, že tam budu mít 30 nebo 50 specialistů, vývojářů a moje aplikace jim nebude fungovat. Tak jsme to zkusili, nakonec to nebylo až tak zlý. A byla to opravdu cesta tady z toho hotelu, tady do té hospody. A nejkratší cesta je samozřejmě tudy. Tady tramvají to dokonce jde. Ale my jsme se rozhodli, že provedeme aspoň kolem kivadla a na Letný, aby trošku něco viděli. Dokonce jsem jim k tomu vymyslel i příběh. A trošku mě mrzí, že jako ho nikdo nepochopil. Že na to nebyly vůbec žádný ohlasy. Protože byl fakt dobrý. Abyste měli představit, co to bylo za lidi, zase úplně jiná skupina, jo? Prostě dospělí chlapi, ajťáci, vývojáři a taky se do toho zapálili, prostě šli a fotili se a procházeli ty místa a docela je to bavilo. Občas jim ta aplikace teda spadla. Tohle je ten příběh, nebudu vás nutit, abyste to četli, ale v podstatě na každém tom místě byla nějaká hláška, nějaký úryvek a mělo to být o člověkovi, který bloudí po tom městě a něco ho strašně tíží a zužuje a nakonec dojde k tomu, že má žízeň a že potřebuje do hospody, že si dá pivo. A aby to bylo jakože vtipný, tak jsem připravil vždycky tam nějaký klíčový slovo, to znamená Encarta, Edge, Explorer, Windows, TimeWindows.com, na to jsem hrdý. Nikdo se tomu nezasmál. Outlook, Cortana, jo, Dynamics, Basic, měl jsem z toho radost, bohužel to nevyšlo. Každopádně objevil jsem Bug of the Day, to je věc, která se tam do té doby nikdy neobjevila. A to, že když někdo došel sem, tam jsou dvě místa strašně blízko u sebe, méně než 50 metrů, tak ta aplikace spadne. Protože zobrazí dialog a hned pod tím zobrazí další dialog. A to je potřeba ošetřit, to prostě jsou dva synchronní koly a není to úplně dobrý. Takže aspoň jsem přišel na to, že tam je tohle chyba blbý, je, že se to úplně jako nefungovalo v očích těch lidí. No. Ale došli, dobrý, dostali se do hospody, super. Poslední hra, jakože opravdu hra, kterou jsme dělali na téhle platformě, byla taky pro Czechitas letos. Tam byla v podstatě stejná cílová skupina s tím rozdílem, že na to bylo víc času a bylo to dřív odpoledne. Takže to dopadlo mnohem líp. Tématem bylo opět jídlo. A tentokrát trošku jinak. Jsem jim tam připravil kavárny a restaurace a dal jsem tam takový recept, to vám pak ukážu za chvíli, který si měl jakože vyluštit a odnést, aby se něco naučil. Tady to je jedna z kaváren, Anonymous Coffee, to kousek od IP Pavlova. A představte si tady v tom místě, já to totiž nemám vyfocení, hrozně mě to mrzí, jo, ale představte si, že tady stojí hlouček holek, zmatených holek, který mají v ruce Windows Phony, a další mobily a všechny možný telefony a postupně tam přibývají další a další a neví, co mají dělat. Tohle místo bylo prokletý. Tam se totiž stalo, že když tam někdo přišel a měl opravdu tečku na správném místě na té mapě, tak nic nevyskočilo. Žádná zpráva, žádný pop-up. A teď mi volali, že ne, tak dobrý. Tak jsem se do auta, byl jsem tam, vyskočil jsem, přijdu tam, tam samozřejmě ten hloubček těch holek, tak já ukažte. Vytáhl jsem svůj mobil, šup, vyskočilo mi to. Takže takový to jako vývojářský, u mě to funguje. A oni, no ale nám to tady nejde. Teď jsem tam běhal s těma telefonama, no fakt to nešlo. Fakt prostě se mi podařilo to rozchodit a nevím proč. Zároveň na tomhle místě jsem zjistil, že není GPSka jako GPSka. V
celá ta aplikace je hrozně závislá na tom, jak přesná je GPSka. A třeba Lumia 950, super, na metru přesně, dobrý. Lumia, řekněme, 830, jako o trošku horší, ale taky celkem dobrý. No ale pak jsme tam měli nějaký low-end, to byla 630 nebo nějaký prostě jako ne úplně drahý telefon. No a ten jako, kdyby tady to bylo přesně, tak tento ukazoval někde tady, jako úplně v ulici mimo, nebo tam uvnitř toho bloku. A nebyl způsob, jak to překalibrovat, jak ho prostě dostat na správnou stopu. Naštěstí jedna z těch holek v tom týmu, který zrovna měl problém, měla svůj vlastní Windows Phone. Tím jsem to zakrádil, používal prostě svůj telefon. Ale jak bylo to, teda pro mě to bylo hodně velký ponaučení, že přestože jsem si myslel, že všechny ty moduly jsou stejný, tak fakt nejsou. To, že má model GPS, ještě neznamená, že je přesná. Tak, takhle vypadal ten recept. Zase, jo, měl to být vtipný, takže jsou tam ještě, ono to tady není moc vidět, jo, ale u každého toho textu je jedno písmeno velký, který nemá být. A je tady, že nabízí se ledová káva, blablabla, jak se dělá cold brew, prostě to byl celý ten point toho, byl udělat si vlastní cold brew, ale když jste vzali ty velký písmena, tak vám vyšlo Visual Studio. A to bylo dobrý. A pak jako se mi, no, taky to trvalo chvíli jsem čekal, takže třeba v 10-11 večer, už jsem byl dávno doma, koukal jsem na televizi a začal mi volat. Takže no, my jsme tady u té knihovny, a co teď? No a máte ten výsledek. No jasně, Visual Studio, a co, máme to někomu dát? Ne, běžte domů. Tam jsme trošku podcenili instrukce, jo? Ale dobrý, došlo do konce a dopadlo to výborně. Hlavně i díky tomu, že zase byly opravený ty bugy s tím a vyspekování těch okén a tak, takže celkem fajn. Pak jsem tu platformu používal nejenom pro hry, ale i třeba pro osobní použití. Takže tohle je třeba Signal Festival, který proběh loni. To je akce, kdy se po Praze rozsvítí různý památky a jsou tam různé instalace a jsou třeba videomapping na Jiřáku, vypadá to hrozně pěkně. Blbý je, že se to stává populární, takže už tam je třeba milion lidí. A to nekecám, oni tam byli fakt byl milion lidí. Letos asi ještě víc, takže čekáte třeba hodinu, než se můžete podívat, jak tam něco někde svítí, což už není moc dobrý. Ale oni jsme tam šli, no a protože jsme nevěděli, jak to pojmout dobře, protože jsme jenom věděli, kde ty místa jsou a nevěděli jsme, jak si to naplánovat, tak jsem prostě připravil další v podstatě geolokační hru s tím, že jsem tam dal, že když se na to místo máčkne, tak nám to ukáže, že to bude v provozu od 7 do 12 třeba, aby jsme viděli jednak, co to je, a druhá, kdy je to v provozu. Jako bonus, když jsme na to místo přišli, tak vyskočila jiná zpráva, tam byl popis té instalace. Pak jsme to použili i na kešky, protože s přítelkyní strašně rádi chodíme na kešky, a tohle je schválně zašedlý, protože jsem nechtěl ukázat, kde ty kešky jsou, kdybyste nám po někdo chtěli se tam vyrazit. A byla to taková série, ona vlastně asi je zrušená. Ale byla to série, že v jednom lese, asi 60 km od Prahy, bylo asi 100 kešek. A je bylo třeba vyluštit a pak tam v té oblasti byly. No tak samozřejmě jsme si to naplánovali, tak jsem z toho vytvořil další jakože geohru a končili jsme to. Takže i další neherní použití. Tak a teď technologicky. Kdo z vás je tady vývojář? Jste tak nějak jako všichni na tom technicky dobře? Super. Tak jde tam začíná. Tou základní technologií je backend, to, co je na serveru. Tam jsem použil Azure, protože jednak teda je to moje práce, je to důležité, abych znal, jak to funguje a pracuji s tím denně, že to byla úplně rozumná volba. A potom jsem tam potřeboval nasadit různé věci a zároveň jsem chtěl využít aplikaci jako takového svého pokusního králíka, na kterém si budu zkoušet různé technologie a tak dále. Takže jako úložiště je tam DocumentDB, o tom budu mluvit za chvíli, jako web hosting se tam používá, klasická web app se to jmenuje, tam se dá nasadit jakákoliv aplikace, která je v ASP, v Node, v PHP, v Python, je to prostě web hosting. Já jsem použil web appy, klasický ASP-čkový, a pak jsem použil ještě ASP.NET Core, hlavně abych si to vyzkoušel. Pokud neznáte .NET Core, tak to je v podstatě open source .NET. Takže funguje na Linuxu, funguje na Macu, funguje v podstatě všude už dneska. I na rozběrčkách a na různých IoT devicech. Takže jsem si zkusil tam použít ASP.NET Core a hostoval jsem to na App Service. To znamená, že Azure App Service je jedna ze služeb v Azure a kromě toho, že tam funguje ten web hosting a PHP, blablabla, tak je to trošku ještě osteroidovaný, že to umí něco navíc. Takže to umí třeba deployment sloty, kdybych vám chtěl ukázat, pokud se mi to podaří.
nebo to umí push notifikace, když tam prostě dáte registračku svojí aplikace na Windows, na Androidu, na iOS, na Amazonu, na pro Kindle, tak to prostě umí za vás posílat push notifikace na všechny tyhle platformy najednou. Jsou tam Logic Apps na nějaký jakože flow, že prostě přijde vám e-mail, provedu s ním tohle, tohle, že tam to do dalšího apíčka a tak dále. To jsem vůbec nepoužil, ale je to tam, šlo by to. Jako úložiště jsem zvolil DocumentDB, to je v podstatě, pokud znáte Mongo, MongoDB, tak tohle je Microsoftí implementace něčeho takového. Kládají se tam JSON dokumenty, dá se k ním přistupovat přes takový že SQL-like jazyk, takže select, něco, from, tabulka, blablabla. Ale fyzicky je to NoSQL databáze, je tam všechno uložené jako JSON dokumenty. Zároveň existuje i přepínadlo, který vám řekne, kterýmu řeknete, chci používat MongoDB konektor. A tím pádem, pokud máte aplikaci napsanou pro Mongo a namíříte ji na DocumentDB, tak to bude fungovat. Protože prostě překládají všechny ty volání a všechny dotazy do té Mongo syntaxe. Takže to je na úložiště. No a potom jsem si to ještě trošku zkomplikoval, abych to udělal trošku víc cool a trošku víc enterprise-ový. A zapojil jsem do toho Visual Studio Team Services a celou Continuous Integration cyklus. To znamená, že ve chvíli, kdy udělám nějakou změnu na APIčku, commitnu tu změnu do source controlu, to se uloží sem, spustí se automatický build toho .NET Core, což je pár příkazů, tam se to zastaví, skončím s nějakým zipem, s nějakou připravenou binárkou, no a pak přijdu tady do releaseu a řeknu OK, tak tohle je v pohodě, chci to vydat. A ono se to přesune do staging prostředí tam na ten Azure. Já to tam otestuju, když zjistím, že to je v pořádku, tak kliknu na přehodit a ono to z toho stagingu udělá produkci a z produkce udělá staging. To znamená, že když pak zjistím, že třeba na té produkci to z nějakého důvodu nefunguje, tak znovu kliknu na swap a ono to přehodí tu produkci zpátky do stagingu produkci zpátky do produkce a staging zpátky do stagingu. A tím pádem se mi ta aplikace úplně nerozpadne. Rozpadne se na chvíli, než zjistím, že to nefunguje. Takže to jsem si tam, s tím jsem si pohrál, to jsem tam vytvořil. Chtěl bych vám to pak i ukázat, pokud budu mít čas, jakože budu asi trošku. Tak, protože je to fakt hezký, že tady jsou takový zelený tyky a tak dále. Tak to je ta cloudová část. Nevyužil jsem věci jako Notification Hub. Strašně rád bych prudil ty lidi tím, že jim budu posílat nějaký adminský push notifikace a budem to tam vyskakovat, jakože jdete moc pomalu, nebo hledáte špatně a tak dále. To jsem neudělal. Jednak protože jsem to udělal a druhé protože to musí být offline. To je pořád ten požadavek, který platí a pušky jsou prostě internetu. A chtěl bych taky, ve chvíli, když to switchne do online, tak bych chtěl i sledovat v reálném času, kde ty lidi jsou. Že opravdu každý ten device bude v podstatě jakože IoT krabička, která se připojí zase do Azure a bude tam reportovat každou vteřinu třeba svoji polohu a budu to pak vizualizovat na nějaký mapě. Mám na to už prototyp, ale do té aplikace jsem to zatím nedal. Tak, co se týče aplikace, tam jsem použil teda Windows Phone, jednak protože je to prostě pro mě efektivní. Prostě protože to umím, tak to dokážu dělat rychle. A po několika iteracích i správně. A má to takovýhle pěkný emulátor. Takže ani nemusím mít ten telefon u sebe, nemusím to dávat na fyzické zařízení, ale prostě si to spustím na emulátoru, který je hyperlíčkovej. Není to jako nic úplně novýho, protože i Android, i iOS má své emulátory. Tenhle ten je dobrý v tom, že je fakt výkonný. Existuje tady pro Android. A podporuje třeba Touch. Takže od té doby, co mám dotykový display na počítači, tak si s tímhle emulátorovým telefonem můžu opravdu hrát jako se skutečným telefonem. Což je super na testování nějakých věcí. No a pak pro tu moji hru, pro tu moji potřebu bylo bezva, že tam můžu i emulovat polohu. Takže já tam mám vedle otevřenou mapu. Kam když klikám, tak ten telefon si myslí, že se nachází na té pozici. Takže tím jsem testoval pohyb po tom místě, jak se to správně vyskakuje. V podstatě celá ta aplikace vznikla v emulátoru a až potom si mi vytáhl do terénu, když už byla skoro hotová. Takže to bylo dobrý. A připravuju verzi pro Windows 10, aby to fungovalo jak na počítači nebo na tabletu, tak na mobilu. Vzhledem k povaze té hry a k povaze té aplikace moc nemá cenu, aby to bylo na tabletu v terénu, nebo že by si někdo otevřel noťac a běhal s tím, co si nedělal iluze, ale spíš pro tu administraci, aby to bylo pěkný a pro sledování, kde ty lidi jsou. A proto pro děti přes tu notifikace. No a pak jsem si udělal administrační rozhraní, no a v čem jiným než v Excelu. Proč v Excelu? Protože to jde. Chtěl jsem si zkusit, jak vytvořit takovouhle administrační část jenom pomocí Excelu, pomocí HTML a JavaScriptu,
Takže jsem udělal aplikaci, která mám teď v podstatě, nemám ji ani ve storu, Office má store, mimochodem, kdybyste to třeba neviděli. Tady to není vidět, ale je tam odkaz store. A ji mám lokálně, a když ji spustím, tak se mi načte jednoduchý formulář, stáhnout hru, načtou se mi všechny ty místa, já si můžu jakkoliv upravit, můžu to dělat najednou, můžu to kopírovat sem, tam, je to prostě Excel, to je excelovská tabulka, můžu to dělat součty, věci, co si, a když jsem hotový, tak kliknu na uložit hru, a on se mi to nahraje zpátky do té Document DB. Všechno je to JSON, takže prostě jenom ten JSON vemu, nějak ho trošku přetransformuju a pošlu do té Document DB. Funguje to moc hezky, je to dobrý, když opravdu se vám nechce vytvářet nějaký administrační rozhraní pro tabulky, tak proč byste to dělali, když máte ten Excel, který stejně všichni znají. Co plánuju, co chystám, to už jsem trošku naznačil. Projít přes ty pušky, variantu, kdy se budou ty místa odhalovat postupně, protože dneska je to tak, že opravdu se ukážou všechny a je na vás, abyste si určili optimální trasu, kdy je projdete. A chci udělat variantu, že dojdete na jedno místo, ukáže se vám další a další a další a tak dále. Tím pádem na to může být navázaný i třeba nějaký opravdu fyzický události v terénu. Chtěl bych tam dát možnost použít, já tomu říkám HTML Canvas, ale v podstatě možnost dát do té zprávy i třeba obrázek, nebo nějakou animaci, nebo zvuk, nebo cokoliv. Prostě nadefinovat si, co chci, aby bylo v té zprávě nejenom text. A zobrazit to tam nějakou šifru, klidně, nebo cokoliv. No a pak bych to rád teda udělal multiplatformu, než všichni používáte ty Androidy. Tak to udělal to za Marinu pro iOS, Android i Windows samozřejmě, ale s nějakou společnou codebase. Do toho jsem se teda ještě úplně nepustil, ale chci to. To je všechno z přednášky. Mám čas něco ukázat? Chcete něco vidět vůbec? Jo. Super. Tak kolik, 5 minut? Co by vás zajímalo nejvíc? Kolik jste? Ten Excel asi, že jo? No. Já jsem si to nechci vidět. No, to bylo na JavaScript. A na pozadí je pak nějaká webová apka. Tohle je obyčejný Excel. Nebo obyčejný, samozřejmě skvělý Excel 2016. A My Addins, už mám nastavovaný svůj addin. Kdybych ho měl ve storu, jako třeba to Lorak Nipsom, tak ho najdu tady přes stol. No a když si ho spustím, tak teď se vlastně na pozadí načítá webová stránka, která je taky hostovaná v Azure, to je to ASPčko. Připojuje se na APIčko a stahuje ty hry. Takže já tady mám třeba ty MVPky, se můžu podívat, stáhnout si ty místa, a on se mi to tady objeví. Jsou tady vidět všechny ty hlášky, a ty odpovědi a ty otázky a případně i správné odpovědi. Ty apce si můžou ty lidi zkontrolovat, jestli to napsat správně. Když si to tady upravím, tak kliknu na uložit, ono se to tam nahraje. Když si to pak tady třeba různě porostahuju, tak prostě můžu si s tím dělat úplně co chci, můžu si změnit barvy, můžu tady dělat součty, cokoliv. Když to se mi osvědčilo hlavně třeba při práci s těmi soutěžnice. No a pak je tady třeba ta build pipeline. A to vám chci jenom ukázat, jak že to není až tak složitý, něco tak složitýho udělat. On tady připravený build pro APIčko na staging. Takže to prostě připraví tu aplikaci v několika krocích. Tím, že je to ASP.NET Core, tak musím několikrát spustit příkazovou řádku. To znamená, že první příkaz je .NET Restore, to mi načte všechny balíčky, které tu... Je to jako Node, načte mi to všechny balíčky, které tam jsou, nainstaluje to, pak to zbuildí tu aplikaci, pak to připraví publish verzi té aplikace, která je připravená na release. Vytvoří to z ní zip, protože na Azure můžeme publikovat zip. A skopíruje to do nějakého adresáře a ten nakonec hodí do dropu. Takže celý ten zip skončí někde v nějakém drop. Pak se automaticky aktivuje release. V tomhle případě se jmenuje API deployment. A ten má dvě varianty. První je staging, se dělá automaticky, to znamená opravdu při každém commitu, při každém check-inu se mi tohle všechno stane, spustí se staging, nasadí se to tam. Nasadí se to do toho testovacího slotu, ne do té produkční varianty aplikace. No a pak tady mám production. A ta je úplně stejná, jenomže tady to vede na jiný slot, tady to vede na produkci, tady to je vidět. A je tady trošku jiná ikonka, ono to není moc znám na tom projektu, ale je tam manual deployment. To znamená, že v tomhle případě musím já přijít
a říct, ano, chci to nasadit, je to v pořádku, a v tu chvíli mi to přeplaskne produkci. Jinak ne. Tohle na testování, tohle na produkci, celý se to děje samo. No a pak v tom nežudu to vypadá třeba takhle, to je úplně jednoduchá část, že tady jsou čtyři věci, dva weby, které jsou hostovány na jednom plánu, to znamená, že tohle je dokonce frýško, ale kdybych je platil, tak budu platit jenom jednou. A pak je tady ta databáze, a jenom pro informaci, aby si dokázali představit, jak ta databáze vypadá. Dokument databáze je taky free plán? Nebo na to není? Tahle ta není free. Jaká databáze Fashion není free, ne? Databáze je cykl. Tam je nějaká free úroveň, jo. Ale tahle dokumentová ne. Nebo to kecám. To se můžeme podívat. Tohle mi není žádná databáze free, protože je takový... Jedna databáze je free určitě. No, právě se mi nějak nedozračilo, protože tam nic nehostuju. Když mám nějakou věc jako pro 20 lidí, tak jako platí bydlo za databáze měsíčně. No tak na to se dá použít to freečko. No, to má jen 20 mega plnit na úložiště, nebo na velikosti databáze. Ale některým aplikacím to stačí. No. Tohle je v podstatě ten dokument, tohle je celá hra, jako JSON dokument. To je vše. Máte nějaké dotazy? Další. To se zeptá dostane nálepky. Já jsem vlastně přinesl nějaký nálepky. Svědí. Jo, tak když to na tohle stavu, to už se to nebo křivýho stavu. To je třeba se podívat na pár těch videí. To mě by zajímalo třeba u toho koloru, já jsem teď jenom dotazit k tomu, co jakoby napsat. No. Ale pak je právě problém, že jakoby, ono je to relativně nový, že asi já nevím, on to dva to je. A je to prostě jakoby problém, kdekoliv hostovat krom toho Azure, podle mě. Leda bych měl jakoby vlastní nebo. Ono to může být self-hosted, to znamená, že to visí opravdu v projekt, v procesu toho, té samotné aplikace. A to je na jakýkoliv Linuxový server nasadit nebo kamkoliv. Že to není na Apache, ale je to v tom svým self-hostu. Akorát je potřeba to nakonfigurovat. Jako, s čím jsem se setkal, co je za problém, je pohlídat si správně všechny ty runtimey na verze, aby to opravdu sedělo. Protože je to teď ještě takový divoký, že jako ten tooling pro to není úplně hotový, zatímco ten runtime, ten core už je hotový. A občas je to jako chaos. Jinak jako se mi to přijde jako mnohem jakoby sympatičtější, jak jakoby, že od Zofla cokoliv jakoby předtím. No. Tohle je úplně transparentní, to se mi na tom líbí. No a jinak jako, já nevím, to dokument DB, tak to třeba jakoby tam Entity Framework nejde vůbec použít, nebo cokoliv, že jo. Protože já mám třeba problém, jo, když chci něco dělat, tak já pořád žiju jakoby v těch relacích, žiju v těch objektech, jasně, zprávy a teďka jakoby... To je třeba změnit, no. Pokud chce člověk použít tady to, tohle prostě nosí do databáze, no, funguje to úplně jinak. Ačkoliv se nad tím dají volat SQL dotazy, to je docela zajímavé. Takový jakože join tam úplně není, ale jako select se tam dá udělat. Tady je prostě ta idea v tom, že všechno má být v jednom dokumentu, žádný relace, žádná tabulka places a tabulka games. Prostě je to game a to má v sobě všechno. Je to dokument. Takže tady jak ten entity framework moc nedává smysl. No ne, tak jako pak, že v té aplikaci to nějak jako překládáte na zpátek, že na ty objekty si jako z toho dokumentu, tak nějakým vlastním mapperem, že jo? A pak zase jako, co se, nebo jak to se realizuje do toho JSON? To není třeba mapper, tam stačí vzít tu třídu, která to je, v mém případě třeba game, a ta dědí od document. Tím pádem má v sobě ještě ty navíc ty propertky, které jsou třeba, ale to je všechno. Jo, takže jakoby musí mít prostě s tobou hierarchii těch objektů na začátku. No jasně. Jako není to nutný, ono to zvládne přeložit i samo, akorát tam některé věci budou chybět. Jo. Kdybych to pak chtěl vložit zpátky, tak si možná budu mít problémy, ale dá se to. Ano. Zmíval si prosím, když je dokument, kdyby má projektor na Mongo, uh-huh. A je tam jako plná podpora Mongo a všichni spadky do okvěry a takové věci. Myslím si, že se to pořád rozšiřuje, že to není to úplně 100% ještě dneska. Ale to bych se podíval do dokumentace, co všechno tam není. Já si můžeš krávat na to a pak
je možné to nějakým způsobem dostat do něčeho. Třeba zase do toho Monga nebo někam jako jinam, že aby nevzniklo vendorlo. Jasně. Když si člověk od databázy, tak mu bude dobrý předostat všude. Ještě dokument DB, aspoň teda se mi dál, než potom by věděl lepší jenom Azure. Jo. A kdybych se jako rozhodl třeba přijít někam jinam, tak pak abych jim jako vendorlo. Ve chvíli, kdy to bude odladěný, takže opravdu to, co se tam bude volat, bude pro Mongo a zároveň kompatibilní s tím konektorem, nebo je to nějaký translátor, tak to bude. Protože prostě akorát se to namíří na jinou databázi a mělo by to fungovat stejně. Ale jinak je pravda, že... Pak si tu databázi dokážu jako vzít a převící nějak rozumím, protože mám konektor, tak se můžu sice ptát, ale abych ty data dokázal převíct do toho formátu a vzít to třeba na Mongo nebo na jakoukoliv jako jinou databázi. Rozumím. Takže to je tím směrem z Monga do DocumentDB, nevím, jestli to jde naopak. To jsem neskoumal. Na to se můžu ještě tak podívat, musím že pohledat extra. Tak jo, na tím, že nervózní. Tak já tady budu ještě i po skončení chvíli, tak můžeme to. Tak dáme díky na chvíli, pauzu.